pohotovostní hornické sídliště. Hornické sídliště, kterému se říkalo dvouletky, bylo vystavěno během dvouletého národohospodářského plánu, nebo také proudovky, protože se zde uplatňovala tehdy nová proudová metoda stavění. Domy jsou zde dvou- a třípatrové, jednoduché bez ozdob, stavěny v přesných rozestupech v kasárenském stylu. Byty zde ovšem na tehdejší dobu byly považovány za nadstandardní. Sídliště se začalo stavět v roce 1948 a v roce 1950 se stěhovali první nájemníci. Proudová metoda stavění se dá přirovnat k pásové výrobě, kdy jedna stavební práce přesně navazuje na druhou a tím se velmi urychluje výstavba. Hornické sídliště se začalo stavět na katastru vesnice Poruby na polnostech Vilčkova velkostatku. Tato oblast nemá v podloží žádné uhlí, a leží v oblasti, kde vzdušné proudění nezanášelo splodiny z ostravských provozů. V době po druhé světové válce se uvažovalo o vytěžení uhlí pod Moravskou Ostravou, která vlivem poddolování zanikne a na území Poruby vznikne nová Ostrava, město pro 150 tisíc obyvatel. Socha Horník byla instalována v polovině 50. let minulého století. Je z Hořického Pískovce, autorem je Antonín Ivanský. Bytový komplex Oblouk. Zde se již nacházíme v úplně jiné architektuře než u hornického sídliště. Stavba je inspirována palácovým náměstím Petrohradu. Je to největší dům v Porubě. Je tvořen 12 samostatnými domy, které jsou uspořádány do oblouku. Stavba se realizovala v letech 1952 až 1956. Oblouk vyprojektoval Evžen Štefríček. Dům měl mimo jiné symbolizovat triumfální vjezd do města. Povšimněme si reliéfů nad průjezdem směrem k věžičkám. Skládá se ze dvou výjevů, odchod do práce, vlevo s pejskem, a příchod z práce, to je rodina a jízdní kolo. Autorem je Václav Šantrůček, reliéf je z keramiky. Nábřeží SPB. Tak jako bytový komplex Oblouk, tak i zástavba na nábřeží sboru protifašistických bojovníků a vůbec v celém prvním a druhém obvodu je v architektonickém stylu tzv. Sorely, zkratka pro socialistický realismus. Sorela je poplatná době svého vzniku, architektonický a výtvarný přínos je sporný. Dnes ovšem oceňujeme hlavně urbanistické kvality obytných celků. Příjemné a sluné byty, domy postaveny z cihel nebo tvárnic, rušné komunikace jsou vyváženy klidnými dvory plnými zeleně. Fasády domů jsou velmi zdobné, autorem z grafit je Pavel Kramář. V blízkosti ulice Nábřeží sboru protifašistických bojovníků měl vést kanál Odra-Dunaj, proto se ulice jmenuje Nábřeží. Žena z klasy. Pískovec, autor Antonín Ivanský, socha z roku 1952. Kostel svatého Mikuláše. Na místě současného kostela svatého Mikuláše stál malý gotický kostelík, postavený asi po roce 1300. Současná podoba kostela pochází z let 1787 až 1795, kdy byl kostel zcela přestavěn do barokizující podoby.
Kostelní věž je až z roku 1808 a měří 47 metrů. Jsou zde zavěšeny 3 zvony. Varhany v kostele jsou z roku 1981. Poslední rekonstrukce proběhla v letech 2008 až 2010. Dráha Svinov v Řesina Kijovice. V neděli 2. srpna 1925 byla slavnostně zprovozněna trať Svinov Poruba v Řesina. Tato trať stála 12 milionů korun a byla postavena stavební firmou bratří Špačků z Moravské Ostravy. O 2 roky později byla prodloužena až do Kijovic-Budišovic. Jednalo se o klasickou parní trať. Elektrifikace byla provedena až po 2. světové válce. V roce 1969 byl zrušen úsek Svinov-Poruba. Výpravní budovy se dochovaly v Porubě, v Řesině, Dolní Lhotě a Kijovicích. Původní přístřešky pro cestující jsou v Krásném poli a Horní Lhotě. Nyní pravděpodobně poslední jednokolejná trať na našem území. Vede ze Smyčky v Porubě do Kijovic-Budišovic. Kino Zdar. V roce 1930 byl postaven katolický lidový dům, kde byla provozována restaurace a kino Ludmila, které ovšem umělo promítat pouze němé filmy, proto byla činnost kina v roce 1934 zastavena. V roce 1955 se znovu začalo promítat v rekonstruovaném kině. Kino neslo název Zdar. Sokolovna. Sokolovna byla postavena v roce 1901. V budově byl velký a malý sál, výčep, kuželna a byt hostinského. Krom cvičení se v Sokolovně hrálo hojně navštěvované ochotnické divadlo. Blažejova továrna na nábytek. V roce 1903 byla založena továrna na výrobu bytového a školního nábytku porubským občanem Ignátem Blažejem. Bylo tímto vytvořeno několik desítek pracovních míst. V továrně byla za první republiky zřízena závodní kuchyně a tím odpadlo nošení bandasek s kávou a svačin do práce. Práce byly v továrně přerušeny jen v roce 1945, kdy továrna při osvobozovacích bojích vyhořela. Od roku 1955 se zde vyráběly dveře a dřevěné zárubně. V roce 2017 byl ručním rozebráním zlikvidován původní tovární komín. Klosův vodní mlýn. Pravděpodobně ve 20. letech 20. století si postavila zámožná porubská rodina Klosů v blízkosti zámeckého rybníka vodní mlýn. Ten byl v provozu ještě ve 2. světové válce, kdy na německý příkaz musel ukončit činnost. Mlýn už nikdy nebyl uveden do provozu. V 60. letech minulého století bylo odstraněno mlýnské kolo. Zámek. Pravděpodobně za Šilhanů, kteří drželi panství Porubu a Třebovice, byla v Porubě postavena tvrz, o níž je první zpráva z roku 1569. Až další majitel, zámožný Ondřej Bzenec z Markvartovic, který vlastnil i panství Klimkovice, nechal tvrz přestavět na renesanční zámek. V roce 1739 kupují Klimkovické i Porubské panství Vilčkovi. Vilčkovi zde na zámku nikdy trvale nesídlili, byly zde pouze kanceláře, ale zajížděli sem a několikrát zámek stavebně upravovali. Jejich sídlo bylo v Klimkovicích a později v Rakousku.
Na úplně samém konci druhé světové války je poruba těžce poškozena bombardováním a nebyl ušetřen ani zámek. Hned po válce byl nouzově opraven a bylo zde ubytováno 8 rodin z poruby, které přišly od střechu nad hlavou při bombardování. Pak zde byla mateřská škola a v 60. letech minulého století lidová škola umění. Zámek byl dlouho prázdný, pustl a v roce 1990 jej navíc poškodil požár. V témže roce se ale blízklo na lepší časy. Zámek odkoupil pan Statis Prusalis, zrekonstruoval jej a jeho rodina zámek vlastní a provozuje dodnes. Na nádvoří je plastika líbající se labutě, autor Antonín Ivanský. Vilčkové. Významná šlechtická rodina Vilčkových žila na území dnešní České republiky přes 500 let až do roku 1945, kdy jim byl majetek na základě Benešových dekretů vyvlastněn. Vilčkové vlastnili obrovské domínium Klimkovice, Horní a Dolní Lhotu, Čavisov, Budišovice, Vřesinu, Porubu, Hlučín, Lhotku a další. A také kus dnešní Slezské Ostravy, Radvanice, Hranečník, Buglinov, Hrušov, Kunčičky. Patřil jim třeba Slezsko-Ostravský hrad. Sňatkem koncem 17. století získali rozsáhlé panství v Rakousku. Od té doby si také poněmčili jméno. Do té doby se jmenovali česky Vlčkovi. Vilčkové projevili dostatek ekonomické odvahy a už v roce 1787 začali v tehdejší polské Ostravě těžit černé uhlí. Ferdinand Vilček, poslední majitel panství. Ferdinand se jako voják rakouské armády dostal za první světové války do ruského zajetí, kde se v lazaretu seznámil se svou budoucí manželkou, hraběnkou Norbertínou Kinskou. Norbertína vyrůstala na zámku v Chlumci nad Cidlinou a za první světové války sloužila jako sestra Červeného kříže. Ze setkání byla láska jako trám. Za velmi dramatických okolností se oběma podařilo v přestrojení ze zajetí uprchnout do vlasti, kde se vzali. V roce 1921 se manželům v Rakousku ve Štýrském Hradci narodila dcera Georgína. Manželé pravděpodobně převážně pobývali na panství Vilčkových v Rakousku, ale zajížděli na své majetky i do tehdejšího Československa. Svědčí o tom smutná skutečnost, že Norbertína umírá v roce 1923 ve Vítkovické nemocnici při porodu svého druhého dítěte. Hrabě František Vilček zemřel v roce 1977 ve Vídni. Georgína Vilčková. Georgína se v roce 1943 provdala za vládnoucího knížete Františka Josefa II. Z Lichtenštejnska a stala se tedy lichtenštejnskou kněžnou. Manželství bylo považováno za velmi šťastné. Kněžna zemřela v roce 1989. Její nejstarší syn, Hans Adam II., je nynější vládnoucí lichtenštejnský kníže. Tatínek Ferdinanda a dědeček Georgíny, Johann Nepomuk Vilček, získal uznání jako polární badatel. Koncem 19. a začátkem 20. století se zúčastnil dvou polárních výprav.